Jirka Kastner jako člověk Profík každým coulem. Kastner je priamy, náročný, je dochvíľný. Profesionální. Náročný, ale poctivý. Je to dříč. Velmi otevřený, přímočaří. Kastner je prísny, dnešný trend je také rozvoľňovanie, ja mám prísnosť rád. Má velmi silné názory, ale v stejný čas jakoby se snaží vlastně naslouchat. Ja osobne mám rád pojem láskavá prísnosť. Má obrovské zkušenosti s mentorováním. Challengeuje vás v právnom smere. Ty svoje zkušenosti umí předávat určitě dál. Dokáže mi dát nějaký jako nezaujatý pohled, který je pro mě na tom setkání vždycky to nejcennější. Veľmi dobre číta ľudí. Umíš se naplno vcítit do situace. Úplne najviac si na Kastnerovi vážim to, že je autentický. Na Jirkovi se mi líbí i to, že si dal jako svůj životní cíl a být lidem užitečný. Nejenom kolem sebe a svým klientům, ale být užitečný i těm, kteří ho vlastně nevidí, ať už je to podporou všech možných komunit a nadací. Aj vďaka Kastnerovým radám a doporučeniam sa mi darí riadiť biznis. Jsem nesmírně ráda, že mi právě nějakou tu disciplínu i tu náročnost do života přinesl, protože určitě bych nebyla tam, kde jsem. Já znám Jirku jako férovýho chlapa, prostě, který chce pomáhat, má svoji vizi a chce něco posunovat neustále dopředu. Pokud někdo přemýšlí o spolupráci s Jirkou Kastnerem, tak bych mu řekl, nebojte se toho a budete mile překvapeni, bude to ještě lepší, než čekáte.